Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u tohohle z toho speciálního videa o ocelových kulích. Čau čau. Tak jo, a ještě než se pustíme do tohohle z toho videa, tak bych chtěl zase obrovsky poděkovat za vaši podporu u předchozích videí a doufejme i u tohohle z toho. Samozřejmě bych rád hrozně moc poděkoval i svým členům, takže děkuji hrozně moc, moc si za členství vážím a za každou podporu děkuji hrozně moc. Kdybyste se chtěli připojit, odkaz dole v popisku. A mimochodem, pro naše členy dělám různé soutěže. Tohle ten měsíc se soutěží o tuhle tu speciální ČZ75D Compact. Takže tak. Druhá věc, kterou bych vám rád řekl začátkem tohohle z toho videa, a ta je ještě důležitější, je, že tohle to, co uvidíte v dnešním videu, rozhodně nikdy nezkoušejte. Je to fakt blbej nápad a já spolknu tu kulku, aby vy jste nemuseli a chci, abyste nikdy nic takového nedělali. Nechci vám dávat nápady, je to fakt špatný nápad a jestli tohle to budete zkoušet, tak za A zničíte svoji airsoftku, za B ublížíte sami sobě, nebo někomu jinému, nebo nějakému svému majetku, nebo cokoliv. Prostě to nezkoušejte. Tím řečeno, pro vědecké účely, pojďme otestovat, jestli vyloženě tenhle nápad je validní. O jaký nápad se jedná, vážní přátelé? No říkal jsem si, když 6mm plastová kulička se používá v airsoftu normálně, co by se stalo, kdyby jsme do airsoftky dali 6mm kuličku, ale ne z plastu? No a sehnal jsem tyhle 6mm ocelové kuličky. A ještě jednou opakuju, prosím vás, tohle to není nápad pro vás. Tohle to je špatný nápad a já tady točím video, aby vy jste nemuseli tenhle ten nápad zkoušet. Jasné? Každopádně, tahle kulička samozřejmě je o dost těžší než normální kulička a určitě bude dávat mnohem větší poškození než klasická kulička. A tahle kulička by se neměla, a opakuju ještě jednou, neměla dostat nikam poblíž airsoftu nebo střílení na ledě. Jasné? OK. Tak, s tímto řečeno, pojďme si zahrát na takový trošku vědce a zjistit, jestli vůbec tohleto je možný vystřelit z nějaký airsoftky. Mám tady svoji MB03A sniperku, kterou jsem nedávno opravoval, sehnal jsem ji rozbitou za fakt skvělou cenu, takže když by se s ní náhodou něco stalo, tak mě to nebude až tak moc mrzet, jako kdyby se to stalo nějaký mojí normální airsoftce. A tahle sta je i manuální, takže by měla mít i docela dost velkou sílu. Tak, ale pojďme to vzít od začátku. Tohleto jsou normální klasické plastové kuličky. Tohleto jsou kuličky, které mají váhu 0,2 gramu a jsou to takový jedny z velice lehčích kuliček a většinou se nepoužívají na střelbu, ale spíš na měření rychlosti anebo když chcete jenom tak zastřílet u sebe na zahradě. Každopádně já je používám na to, abych měřil ústřevní rychlosti a tak dále, takže pojďme používat 0,2. Používají se potom větší váhy, třeba 0,25 do samopalů, 0,3, 4 do snajperek a tak dále. Ale s tím si tady dneska nelámte hlavu. Mě zajímá, jestli tahle plastová kulička má opravdu váhu 0,2, takže zapneme tuhle tu speciální mikrováhu. Tak, a vy to sice neuvidíte, ale já si to tady položím na stůl, tak nechám to skalibrovat. A položím ji na to. 0,200, úplně krásný. Jinak tyhle ty kuličky potom mývají odchylky v řádu tisícin, jo? Takže většinou se to pohybuje kolem 0,20 gramu. Pojďme ale vzít tuhle tu ocelovou kuličku a zvážit, jak je těžká ona, protože tady si myslím, že bude ten největší rozdíl. Tak, tahle ta ocelová kulička váží 0,875 gramů, čili víc než čtyřikrát těžší než ta plastová. Tak je tvrdší. OK. Pojďme zkusit jen tak pro jistotu si udělat nějaký základní level, od kterého se budeme pohybovat. Mám tady zásobník a vezmu plastovou kuličku, normální 0,2, naláduju to do ní a pojďme zkusit změřit ústřevou rychlost té plastové kuličky, aby jsme věděli, jak se bude lišit, pokud samozřejmě ta ocelová vystřelí oproti té normální. Takže, samozřejmě pokud střílíte brejle, to snad nemusím říkat, ale pro jistotu zopakuju. Tak a změříme ústřevou rychlost. Tak, tomuhle se říká chronograf a měří to ústřevní rychlosti. Vystřelil jsem s rychlostí 486
FPS. Na metry za sekundu se to můžete převést na nějakém převodníku, důležitý je 2,19 joule. Čili je to docela silný, tahle ta puška střílí docela silně, ale není to ani zdaleka z nejsilnějších odstřelovaček, jo, abychom si rozuměli. Je to takový průměr. Dobrá, pojďme ale vyzkoušet. Za A. Jestli vůbec můžete tuhle tu ocelovou kuličku nandat do airsoftky. Já tady mám po ruce tu pistoli, o kterou teďko soutěžíme. Pojďme zkusit jenom jít jako dropnout do barelu, nebo respektive do hlavně téhle té pistole. A vypadá to, že se nám tady, doufám, že to uvidíte, zasekla hnedka nahoře. Tak to je první špatná známka, dobrá, ale tyhle ty kuličky by měly mít 6 mm a běžná hlaveň by měla mít rozměr 6,03. Je tam fakt jako miniaturní odchylka, aby, jo, chápeme se, aby se tam ta kulička nezasekla. Pojďme teda ale, možná, že je rozdíl v té pistoli, pojďme ji zkusit dát tady do hlavně téhle z té snajperky. Oh, a ona se tam kutálí. Nevím, jestli to bylo slyšet, asi ne, ale ta kulička se tam pomaličku zakutálala. Fakt je tam asi miniaturní odchylka a to je dobře. Já zkusím, jestli se i vykutálí. Kutálí se. OK, a vypadla mi do ruky. Nice, OK. Takže, z čisté teorie, vystřelit takovouhle kuličku by možná mohlo i jít. OK, dobře. No, dobře. Pojďme vyndat tady z toho zásobník a pojďme jí tam zkusit dát, jestli se vůbec vyjde do toho zásobníku. Tak. Dobře, tady ten zásobník ještě trošku zatuhlej. Tak, ale dobrý. Vyndali jsme ho. Tak. A teď, otázka. Půjde tam dát? Jo, je tam. Můžete vidět, jak se tam blíží. A tady už to začíná být hodně nebezpečný. Já mimochodem jsem v místnosti, kde střílím do boxu, který bezpečně tu střelu přesměruje dolů. Jo? Nebojte se, nestřílím tady v místnosti někam do stěny nebo tak. Mám tady na to vyloženě specifický box. Pojďme zkusit, jestli ta kulička z téhle z té zbraně vystřelí. Protože zatím teorie napovídá tomu, že by mohla. Otázka je, jestli tahle ta pistole puška, dejme tomu, bude mít dostatek síly na to, aby tuhle tu kuličku vůbec vystřelila kupředu a jestli se ta kulička nezasekne v hlavní. Tak jo, vážní přátelé, držte mi palce. Ok, nic se nestalo, ale to je možná, že nebyl docvaknutý zásobník. Zkusíme ještě jednou. Jo, vystřelili jsme, vážení přátelé. OK, tak jo, takže odpověď na naši první otázku. Čistě teoreticky, je možné vystřelit ocelovou kuličku z airsoftky? Zní ano. Jak říkám, asi to nebude úplně ideální na vnitřnosti vaší airsoftky, ale pojďme vzít tady tohleto trochu dál. Máme tady samozřejmě náš spolehlivý chronograf. A pojďme teda zkusit nabít další ocelovou kuličku. A zkusíme změřit ústěvou rychlost. Já si myslím, že ta ústěvá rychlost bude znatelně menší než u té plastové kuličky. Protože ta je samozřejmě lehčí a to se samozřejmě odrazí na té rychlosti. Zkusíme potom, ale ještě trošku díl ve videu. Později ve videu pro vás Moraváky. Jestli má ta kulička větší či menší ničivý schopnosti. Otestujeme to na nějaký plechovce, uvidíme, jak si povede. Tak, pojďme teda vyzkoušet, změřit chronografem tuto kuličku. Tak jo, máme tady ústěvou rychlost 225 fps na 0,47 joule. OK, takže teoreticky mnohem menší síla výstřelu. Máme tady 0,47 joule oproti 2,19 nebo kolik tam bylo. Čili teoreticky to nemá takovou sílu. Pojďme se ale, já si tady nastavím kameru a zkusím přinést nějakou plechovku. Pojďme se podívat, jaký rozdíl je v tom, když vás trefí plastová nebo když vás trefí ocelová kulička. Tak jo, vyzkoušíme to na něčem, co vím, že plastové kuličky mají problém prostřelit a to jsou tyhle ty heavy duty plechovky, spreje. Zkoušeli jsme na ně střílet v jednom videu s bráchou a neprostřelili jsme to.
Tahle ta snajperka plastovýma kuličkama je trošku silnější než snajperka, kterou jsme na to stříleli. Oni jsou relativně stejný, ale tahle má kolem 470 fps z nějakého důvodu. Takže pojďme tam postavit tohleto a zkusit do toho ještě jednou pro jistotu střelit plastovou kuličkou a uvidíme, co to udělá za škodu. Tak jo, pojďme se podívat, co to udělá za škodu, když na to vystřelíme plastovou kuličkou 0,2. OK. Dobře, pojďme se podívat. OK, přinesl jsem si tu plechovku a jak vidíte, tak tady je ten důlek docela značný. Střelili jsme to sice trošku do boku, ale věřte mi, i když jsme na to stříleli vyloženě zblízka z jednoho metru, tak jsme tuhle tu plechovku neprostřelili. Já si nejsem jistý, co s tím udělá ocelová kulička, ale pojďme zjistit, jestli to poškození bude větší, menší nebo rovná se. Tak jo, pojďme to vyzkoušet. Tohle je trošku nervy drásající. OK, plechovku jsme neprostřelili, hezky to cinklo, ale pojďme zjistit, co to udělalo. OK, tak očividně jsem se trefil do vyloženě skoro stejného místa, takže tady máme fakt porovnání. A tady máme krásně vidět, jak ta kulička tady udělala takovou šmouhu, která se dá nechtem oškrábat, čili ta kulička prostě přišla o nějaký svůj materiál tím, že se snažila prorazit tuhle tu stěnu. Tady vyloženě máme lesklou čáru dráhu, krásně plochou. Dobře. Ale udělalo to víceméně stejné poškození, i když ta ocelová kulička opouští tu hlaveň s mnohem menší rychlostí. Pojďme tomu dát ještě jednu, dvě střely, uvidíme. Tak jo, vážení přátelé, pojďme to vyzkoušet. No, dobře, cinká to velice slušně. Cinká to hodně slušně a ty kuličky tady lítají. Oh, dobře, říkám, tohle to fakt neskoušejte doma, já jdu přinést. Ok, a tady můžete vidět, že ten důlek to udělal fakt docela dost slušnej. A tady na druhé straně to samý. Takže, tuhle plechovku jsme sice neprostřelili, ale jak říkám, ona je fakt heavy duty, má v sobě montážní lepidlo, takže ona je udělána tak, aby vydržela. Tohle byl možná neúplně ideální případ. Pojďme zkusit, co to udělá s nějakýma jinýma věcma. Tak jo, dal jsem si tam klasický, běžně prodávaný, síťovaný brýle, který přežily moje pokusy zničit je plastovýma kuličkama. Pojďme zkusit, jestli odolejí i tyhle z té ocelové. Teď nevím, jestli jsem se trefil, podle mě ne. OK, teď jsem se do nich trefil, tak pojďme se podívat. OK, vážení přátelé. Vidíte to? Ano, je to mu tak. Prostřelili jsme síťovaný brýle, který jsme nedokázali ani z malý vzdálenosti prostřelit plastovýma kuličkama. Což by vám mělo dát takovou nápovědu, takovej námět k zamyšlení, že tohleto byste opravdu, ale opravdu neměli zkoušet, nedej bože, s tím po sobě střílet. Opravdu tohleto není bezpečný a hele, byl to zajímavý experiment, ale aspoň za mě, já už se nikdy ocelových kuliček tady těch nedotknu, nebudu je dávat do airsoftek, protože podle mě je to špatný nápad. Ale na video to muselo být uděláno, takže tady máte a už to nebudete muset nikdy zkoušet. Nemůžu to zdůraznit dostatečně. Jasně? Takže tak, každopádně doufám, že i tak se vám tohle video líbilo, že jste se přiučili něco nového možná, že jste se rozhodně naučili, že tohle to nemáte zkoušet. No a já se s vámi uvidím u nějakých dalších videí, buď z unboxingu airsoftových zbraní, nebo z nějakých šílených videí, co máme na našem kanále. Takže zavítejte tam, mrkněte na něco dalšího, no a já se s vámi loučím. Mějte se krásně, čau.